zabili moji ženu. Chci, aby hodně trpěli. Přísná pravidla? Bez obav, šéfe, to budou. Tentokrát půjdou stranou. Přežijí jen nejsilnější. Bruce Willis? Je to můj boj. John Malkovich? Fajn, jak chcete. A Olga Kurylenko? Nemám ve zvyku se schovávat. V akčním thrilleru Pravidla zabíjení. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.